Michael Jackson. Ah, la, la, la. Oh, ten těžký king. Vypadáme klášce hrobky. Hlásí se vám myší pol. Tak. Soma. Vaše čisté náčení. To pípalo. Moment. Píp, píp. Somat. Vaše čisté náčení. Dobrý den. Hlásím se z jižního pólu. Hej, prosím vás. Máme tu omrzliny, zmrzliny. Teď tak zmrzla ruka. Trošku mě to tu šimrá. Dajzlu. Dobrý. Chcem se poškrabat. Tak, lidi. Tohle je dobré balení i na pracovišti. Tak to musím naklipat. Budu klipat tak dlouho, až si z toho vyklipu. S tím machrovat čepem. A teď dětka všechno. Takže výfič. Jo? Výfič.